česneku. A už tam je. Takže kolik nás je? 6, že? Co Dneska vařit já nebudu, jo. Jak to? Jo, musíte mě Dneska to vezme kolega Učeň. A musíte mě Jen to dá. Musíte pomoct, takže tady to je na topinky česnek. Právě český, ne žádný americký, jo. Takže jako... Co? Měli tam sice i ten americký, ale... Počkat, ty jsi dělal cibuli, ne? Cibuli už mám tady nachystanou. A co když to je česnek od Vietnamců? Ne, toto je... Přímo, jo, české. Ano, to je přímo český, já? Tak. Takže, cibulu, no, česnek na topinky, já? No, tak. Když tak, Marti, jestli chceš vodu nebo něco. Víš co? Jo, čili si připravíme tady, počkej. Hlavně se nesmíme říznout. Takže natáčeš to? Ano. Musíš to vystříhnout potom. Ano, to prostříháme toto. Takže jako mám mofinu, dobrou? Kaž? No nic moc, no. Co to je, ty telefon? Jo, to je časopis. Jo, ne, to je navigace. Aha. Vemte si přezůvky sebou, ano? Oni jdou kam? Na... A nebo mě běžte tam odhrnout si. Mám dneska službu. A kam jde pan kuchař? Jdu od Hernova. Aha. Ale klidně můžeš, že to tam odevčené dole. Takže, přátelé, tady máme česnek, to je zdlouhavý, když tak vystříháme pak, já? Jak se to třeba pauzuje? Ukaž to. Asi tohleto. Jo, to tady můžu k tomu přidávat fotky. Takže česnek už by byl. Uměl jste si ruky? Jo. Tataráku. Vajíčko. Ano. Moment. Musíme to nějak oddělit. Ještě nejsou tady tak vžité, jo. Tady taky ne. Tak to oddělíme tady to. Dvě vajíčka tam se. Tak je tohle kuchyň, ve které vařil babica, že? Tak nevíme, kde co je. No tak samozřejmě, toto je Jirka Babica mladší. Vidíte tu podobu? Babi. Ano, takhle se profesionálně odděluje vejce od skořápky. Ne, od vejce od žloutku. Žloutek od bílku. Ježíš, já jsem nadal prst. Toto je rybí oko. Dáme tam teda 2 vajca? Co? Ano. Jo? Radio? To půl kila, tak 2, to je jasný, ne? Tady máš to prčí. A uměl si tu skořápku? Pánové na internetu, zatím to vypadá, i když tam někdo nasere. Takže, bílek si necháme. Na polevu? No, na sníh. Na sníh, ano. Ano. Teď si vytáhneme nůžky, přátelé. Zde je zase pivo. Pivo. Ano, a zde je také pivo. Vytáhneme si nůžky. Tady je sůl. Paprika sladká. Paprika pálivá. To je papriku, aby to mělo barvu, Pepř že? černý mletý. Ano. Pepř, aby to mělo říz. Ano. Pak tam dáme ještě ten Worcester. Jo. Ano. A dochutíme tím kečupem chili. To bude ráno pálit. Takže dělám to poprvé, takže umíte moji neprofesionalitu. Čili takhle.
Když tak si to dochutí, jo? To zachutí. A co to tam dáváš teď? Teď tam dávám pepř mletý, jo? Aha. Černý. Přiměřeně. No, zatím přiměřeně, pak si to dochutí. Jo, teďka pálivá paprika. Jo, zase přiměřeně, jo. Jo, říkám, že se to pak dochutí, jo. To vypadá jako krvavý kravinec. No. Jo, tady paprika sladká. No, teď můžeme dát trošku víc. Pardon. Kdo to byl? Jo, takže... Tak. Tady ty základní ingredience. Čili to je cibule, jo. No to je jedno, to žhňáce. Vajíčko, jo. Potom to koření, pepř, pálivá paprika, jo. A sůl. Sladká paprika a sůl, ano, sůl, jo, to je chili. Sůl. Chili. Sůl, ne, koření. Koření na půl hektaru. Tak. Jo? Ano. Jo, a ten Worcester se ale dá až potom, ne? Do toho. Jo, ještě do toho. Ano. To už jako Takhle? přiměřeně, No, ano. přiměřeně, no. No to ty musíš celý spojit. A toto taky ne? Nebo až potom? No všechno se to dává do toho. Ale kečup jsem nikdy nedával. Nevím. Přátel, ale jen trošku. Ty jsi to posral. No, tak to bude kečupový, to je jedno. A bálí. Bálí. Takže a teďka... A na promítání potřebuješ kvalitní vařečku, jo? Něco mám ruku, ne? Na to? Goremi, Goreny. Mám ruku. jinak to nende. Kvalitní vařečka goreny. Takže přátelé, teďka... Já jsem hledal na netu, co je to goremi, já vůbec nevím, co to je. To jsou spotřebíčky. Aha. Takže přátelé, teďka to takhle prohnětem, jo? Musíme mít hlavně... A musíš do toho ještě... No a musíme mít hlavně umíte za nechtama. Nebo... Zbyl kakat předtím, že? Chtěla ta cibule chtěla ještě trošku možná víc najemnějíc. To nevadí, to bude křupat aspoň. Když se hrabeš Vališový panověví. Ježišmarja. Žádná jména, přátelé, žádná jména. No přesně tak, no. To jako nebudeme To vystříhneš. řešit. Takže takhle to tady prožijeme. To bych to pak vystříhl, když to... Ano. Jo. A co pak to teda teďka je? No, teď je to zatím taková kejda. Děláme to poprvé, jo, takže říkám, já tady vařím poprvé tady toto jídlo, jo. Můžeš možná asi... A ta cibula chtěla ještě možná jo, to určitě. A trošku zelíčka, že? Jo, takže. Já nevím, zrovna. No tak jako musíš to třeba i ochutnat, no. Takže jo, ochutnáme. Říkám, děláme to poprvé. Když to nemůžeme dát na internet, tady toto. No Palička je tam? teď tam málem nablil, ale to v tobě. Tohle, jo? No. Toto necháme pak odležet, že? Teď tady nepotřebujeme. Ano, k čemu papričku? Takže můžeš tady. Ten spodní. Ne, předposlední. Ne, tak poslední. Trošku obejdu, tady je lepší světlo. Víte, tady bordel, není nádherný. Rožící tam. Doufám, že nevypadnou zase pojistky. Tak, přátelé. To by bylo prýma. Olej, jo? Je to dobré? No je to dobré, no, ale musíme tam ještě přidat jiný ingredience. Jako sůl? Zkus to. Když tak mě tam plté, jo, ty ingredience. A teda nevím, jak to má. To je bez chutí, no. Je. No, takže No, můžeš... ono ještě jako No, jsou taky, že? na té topince to chutná asi jinak, že s tím česnekem. Určitě sůl, no, na to tím jako neposerem. No, tak pepře tady. Tak je to půl kila materiálu, že? Určitě. Jo. Šerák a holba. To nevadí, nic neposerem. Teď dej pálivou papriku, prosím tě. Do toho napálím. Ano, šéfe. Prý nebude vařit a už se k tomu přisral a jede jak drak. To nevadí.
Sladkou. Pánové, už to má 8 minut. Ještě se to ono, když jako Ještě se to... ten olej vlastně. Ono, když se to odleží... Olej. No. Olej? Proč No, olej? musíme to zakapnout jemně olejem. Olivovým olejem, ano. Olivový nemám, to se omlouvám, ale mám rostlinný. Takže můžeme tam dát rostlinný. Ano. Takže uděláme trošku odmlku, já Sice skočím. to bude humáč, ale tak co Ne. už, no. No, to nevadí. Až teď by vám na to řekl pan Polreich. No, tak. Cože s tím děláš? No, zakapneme to olejem, ano. Ale moc ne, no, aby, protože přece jenom... Slunečnicový Že- olej. No. Ty to pořádně prohnětem, jo, zase. A ta cibulka chtěla fakt asi nájemně, jo. Robota nemáme, jo. Chlapi jsou roboti. Chlapi